Co kdybych vám hned na samotný úvod dnešního vyprávění řekl, že pokaždé, když se v klidu procházíte úchvatnými historickými uličkami pražského starého města a obdivujete ty nádherné středověké fasády, ve skutečnosti dost možná kráčíte jen po střechách a nejvyšších patrech úplně jiného, mnohem staršího a technologicky vyspělejšího města, které bylo před staletími úmyslně a beze stopy pohřbeno pod miliony tun bahna a hlíny? Dobrý večer. Posaďte se k ohni, protože dnes v noci se společně podíváme pravdě přímo pod nohy a otevřeme to vůbec nejkontroverznější, nejvíce šokující a nejzuřivěji diskutované téma, které v posledních letech doslova roztrhalo na kusy oficiální historické tabulky a vyvolalo obrovskou, neutuchající paniku mezi akademiky a archeology po celém světě. Všichni moc dobře známe tu klasickou, nudnou a pro mnohé až podezřele jednoduchou školní poučku, která nám neustále tvrdí, že naši předkové ve 13. století prostě vzali lopaty, dřevěné vozíky a v reakci na časté a ničivé povodně z řeky Vltavy jen tak, mimochodem, uměle zasypali a zvýšili celé obrovské pražské staré město o neuvěřitelných několik metrů. Díky této oficiální a státem pevně posvěcené verzi se dnes běžně podíváte do desítek slavných pražských restaurací, barů nebo tajemných katakomb, o kterých vám certifikovaní průvodci budou s naprostou jistotou a úsměvem tvrdit, že se právě nacházíte v běžném, i když trochu okázaleji zdobeném historickém sklepě. Jenže když tam dole, hluboko pod úrovní dnešních sluncem zalitých chodníků, pořádně otevřete oči a začnete se opravdu pečlivě a kriticky dívat kolem sebe, okamžitě vás zasáhne jeden naprosto děsivý, nelogický a do očí bijící paradox, který už léta nedá spát tisícům nezávislých badatelů a hledačů alternativní historie. Vy totiž najednou s obrovským mrazením v zádech zjistíte, že ty takzvané sklepy vůbec nevypadají jako místa, kam by si chudý středověký člověk chodil s lucernou pro uhlí nebo kde by si dlouhodobě skladoval zaprášené sudy s pivem, ale že to jsou ve skutečnosti naprosto plnohodnotná, architektonicky nádherná a neuvěřitelně precizně postavená první patra budov, která mají obrovská, nepochopitelně zazděná okna směřující někam do temné hlíny venku, masivní vstupní portály a dokonce i zbytky bohaté venkovní výzdoby, která teď hluboko v podzemí nedává absolutně žádný smysl. Zastánci takzvané teorie bahení potopy, nebo chcete-li anglicky mud flood, po celém světě poukazují na tento naprosto šokující, globální a vizuálně nespochybnitelný fenomén a kladou si tu jednu zásadní, nebezpečnou a pro oficiální historickou vědu naprosto zničující otázku. Proč by proboha někdo s tak obrovskou námahou stavěl tak nádherná, okázalá a extrémně drahá první patra plná obrovských oken a složitých dveří, kdyby moc dobře věděl, že je v zápětí celá, až po samotný strop zasype těžkou mokrou hlínou, kamením a sutí? A jak by vůbec bylo technologicky, logisticky a finančně možné, aby chudé středověké obyvatelstvo, které bylo zdecimované nemocemi, chudobou a neustálými válkami, dokázalo navést do centra Prahy tak astronomické a pro dnešní lidi nepředstavitelné množství materiálu, že to zvedlo úroveň celých dlouhých ulic o celé jedno patro. A to všechno pouze za pomoci koní a lidských svalů, bez jakékoliv těžké techniky, bagrů a náklaďáků. Přičemž se tento nesmírně podivný proces nepochopitelně odehrál úplně stejně a ve stejnou dobu i v desítkách dalších obrovských světových metropolí, od Paříže a Říma až po dalekou Moskvu, nebo dokonce mladá města v Severní Americe. Když začnete tyto drobné střípky skládat dohromady, začne se před vámi najednou rýsovat obraz historie lidstva, který je mnohem temnější, děsivější a fascinující než cokoliv, co jste kdy četli v nejděsivějších románech. Podle mnoha alternativních, ale nesmírně populárních teorií, které dnes bourají internetové servery a získávají si obrovské množství zarytých příznivců napříč všemi kontinenty, totiž v relativně nedávné minulosti, možná před pouhými 2 nebo 3 stovkami let, došlo k obrovské, nevysvětlitelné a utajované globální katastrofě, k nepředstavitelnému bahennímu potopu, který se jako obrovská, ničivá a lepkavá vlna přehnal přes celou naši planetu
planetu a doslova zaživa pohřbil pod nánosy bláta a prachu tehdejší velmi vyspělou lidskou civilizaci, o které se dodnes mnozí konspirátoři domnívají, že to mohla být legendární a dnes z map záměrně vymazaná obří říše Tartárie. Představte si na chvíli tu naprostou hrůzu a apokalypsu, kdy se prosperující města během několika málo hodin utopila v metrech těžkého dusivého bahna. Miliony lidí zahynuli a ti ubozí jedinci, kteří tento biblický konec světa nějakým zázrakem přežili, už neměli sílu, technologie ani prostředky na to, aby svá masivní města celá vykopali. A tak se prostě jen potichu smířili s novou, krutou realitou. Zazdili svá dřívější okna, udělali z původních krásných prvních pater dnešní zatuchlé vlhké sklepy a začali žít svůj nový primitivnější život o několik metrů výš, přímo na hřbitově své vlastní obrovské zašlé slávy a ztracených technologií. Když se velmi pozorně a kriticky podíváme na některé staré historické rytiny a malby Prahy z 18. a 19. století, mnozí pátrači a milovníci záhad upozorňují na další neuvěřitelně znepokojivý a mrazivý detail, který tam prostě do skládačky logicky nepasuje, protože na mnoha těchto dobových vyobrazeních jsou ulice často velmi poloprázdné. Obrovské domy vypadají naprosto opuštěně, mnohdy jsou částečně zasypané nebo poničené a lidé, kteří se na nich pohybují v kočárech, mnohdy působí spíše jako podivní, zmatení přeživší po apokalypse nebo noví, neskušení osadníci, kteří si jen zvědavě a s nepochopením prohlížejí obrovské, monumentální a z části pohřbené budovy, které by svýma vlastníma rukama nikdy za žádných okolností nedokázali sami postavit. A teď se musíme společně zeptat na tu vůbec nejděsivější, nejtemnější a pro mnoho lidí absolutně nepohodlnou otázku, ze které naskakuje husí kůže i těm největším skeptikům, protože pokud se tato nepředstavitelná a gigantická bahenní katastrofa, která doslova pohřbila první patra našich měst, skutečně stala, kdo a hlavně proč měl ten obrovský až nelidský zájem na tom, aby se na ní navždy zapomnělo a aby se celá historie lidstva kompletně od základů přepsala. Podle těch nejpopulárnějších a nejvíce diskutovaných alternativních teorií, které dnes děsí akademickou obec a o kterých se píší ty nejrozsáhlejší internetové studie, nebyl tento takzvaný reset světa jen nějakou náhodnou, nešťastnou přírodní anomálií, ale dost možná přísně utajovanou a chladnokrevně řízenou událostí, po které následovalo to největší, nejmasivnější a nejdrzejší informační embargo v celých lidských dějinách. Zastánci teorie o ztracené říši Tartárii a celosvětové bahenní potopě se velmi často a s obrovským přesvědčením shodují na tom, že po oné ničivé katastrofě, ať už byla způsobena pádem obrovského meteoritu, neznámou zbraní hromadného ničení z dávné minulosti, nebo dokonce záměrným zásahem jakýchsi neviditelných elit, vzniklo obrovské mocenské vakuum, kterého okamžitě a s nesmírnou brutalitou využili tajné společnosti, novodobí vládci, bankéři a samozvaní architekti takzvaného nového světového řádu. Tito lidé, kteří se po katastrofě dostali k absolutní moci nad zbytkem přeživší a zmatené populace, prý záměrně a systematicky zničili, spálili nebo ukryli do těch nejpřísněji střežených vatikánských a královských archivů veškeré knihy, mapy, kroniky a záznamy o tom, jak vyspělá, propojená a technologicky pokročilá naše skutečná minulost doopravdy byla. Všimněte si totiž jedné naprosto neuvěřitelné a do očí bijící věci, na kterou upozorňují milovníci záhad po celém světě. A sice, že ta stará, zasypaná architektura, kterou můžeme vidět nejen v pražských sklepích, ale i v Paříži, Petrohradu, New Yorku nebo dokonce i v těch nejodlehlejších částech Austrálie a Jižní Ameriky, je si mnohdy naprosto architektonicky, proporčně a technologicky podobná, jako by ji stavěla jedna jediná, globálně propojená a vysoce vyspělá civilizace, která využívala naprosto stejné, dokonalé plány, sdílela volnou energii z atmosféry a nepotřebovala žádné primitivní fosilní paliva.
Podle těchto mrazivých hypotéz, které dnes bortí staré jistoty, tyto obrovské budovy s kopulemi a věžemi původně vůbec nesloužily jako nějaké chrámy, kostely nebo paláce pro znuděné krále, ale byly to ve skutečnosti obří, dokonalé rezonátory a lapače, takzvané éterické energie, které dokázaly bezdrátově napájet celá velkoměsta. A přesně tuto technologii volné, bezplatné a čisté energie bylo nutné před obyčejnými lidmi po bahení potopě navždy a absolutně utajit, aby nově vzniklé elity mohly uvrhnout zbytek světa do otroctví peněz, uhelného prachu, ropy a těžkého průmyslu. A přesně to je ten hrůzný důvod, proč se podle konspirátorů v 19. století najednou začalo objevovat tak obrovské množství podivných takzvaných světových výstav, kde se lidem ukazovaly nádherné, gigantické a anticky vyhlížející pavilony, o kterých nám oficiální historie tvrdí, že byly postaveny jen tak pro zábavu na pár měsíců ze dřeva a sádry, aby byly v zápětí ihned nesmyslně zbourány nebo zničeny záhadnými hromadnými požáry. Alternativní badatelé jsou totiž skálopevně přesvědčeni o tom, že tyto výstavy byly ve skutečnosti jen obrovským, cynickým divadlem pro masy a že se tam ve skutečnosti nic nestavělo, ale naopak se jen narychlo vykopávaly a odhalovaly ty nejkrásnější zachovalé zbytky starého pohřbeného světa, aby si je elity mohly naposledy prohlédnout, vytěžit z nich zbytky technologií, následně je demonstrativně spálit před očima veřejnosti a tím definitivně smazat všechny hmatatelné stopy po minulé velikosti lidstva. Lidé z 19. století, mnozí z nich dost možná čerství sirotci nebo přesídlenci po katastrofě bez jakékoliv hluboké paměti nebo napojení na své předky, pak prostě a jednoduše přijali tu novou, falešnou a úhledně sepsanou lživou historii, kterou jim předložili noví vládci a uvěřili tomu, že ty zasypané přízemní prostory pod jejich nohama, ty ohromné portály, ze kterých museli odhrabávat nánosy hlíny, jsou vlastně odjakživa jen úplně obyčejné smradlavé sklepy pro skladování uhlí, i když to nedává absolutně žádný logický, stavitelský ani architektonický smysl. Když se například zaměříme přímo na naši milovanou Prahu a její starobylé podzemí, narazíte na detaily, ze kterých vám doslova přejde mráz po zádech a které bourají jakoukoliv racionální debatu o tom, že město bylo zasypáváno proti povodním z Vltavy. Víte, že v některých hlubokých podzemních prostorech pod pražským starým městem můžete najít zazděné dveře, které vedou do naprosté prázdnoty plné těžké hlíny nebo staré krby a pečlivě vytesané komíny, které začínají nesmyslně 3 metry pod současnou úrovní ulice, kde by za normálních okolností žádný oheň kvůli absolutnímu nedostatku kyslíku nikdy nehořel a kouř by okamžitě udusil celé obyvatelstvo? Nebo ten dnes už velmi známý a utajovaný fakt, že když se před lety opravovaly rozsáhlé inženýrské sítě a kopalo se hluboko pod Pařížskou třídou nebo v těsném okolí Staroměstského náměstí, dělníci naráželi na dokonale zachovalé původní dlážděné chodníky, nádherné kamenné patníky a dokonce i torza veřejného vybavení, která ležela pohřbená celé metry pod těmi současnými, což podle mnohých odvážných badatelů naprosto spolehlivě vyvrací jakoukoliv nudnou teorii o postupném, přirozeném usazování prachu nebo o nějakém uváženém, umělém a pomalém navážení materiálu ze strany městské rady. Zastánci bahení potopy jednohlasně tvrdí, že ta vlna těžkého bahna a tekutých písků, ať už přišla odkudkoliv, musela Prahu a další evropská i světová města zasáhnout s naprosto nepředstavitelnou katastrofickou rychlostí a drtivou silou, zalila ty nejkrásnější ulice během několika málo hodin nebo dnů, proměnila luxusní přízemní byty a honosné obchody v temné, mokré hrobky a navždy změnila tvář i fungování celé tehdejší globální civilizace. O jejímž skutečném původu a fantastických možnostech nám prý ti nejmocnější tohoto světa s chladným úsměvem lžou až do dnešního dne, aby nás udrželi v poslušnosti a nevědomosti. A teď logicky přichází ta vůbec nejtěžší, nejvíce frustrující a pro mnohé naprosto nepřekonatelná překážka, kterou skeptici a oficiální historici s posměchem házejí všem zastáncům alternativní historie rovnou do tváře.
Jak by se pro boha dalo utajit něco tak gigantického a globálního, jak by bylo vůbec fyzicky a psychologicky možné, aby miliony lidí na celé planetě prostě ze dne na den zapomněli na to, že jejich svět zničila obrovská vlna bahna a že ta nádherná města, ve kterých žijí, postavil někdo úplně jiný? Odpověď, kterou na tuto otázku nabízí teorie o velkém resetu lidstva, je snad ještě temnější a zlověstnější než samotná katastrofa, protože se opírá o jeden z nejpodivnějších a nejhůře vysvětlitelných fenoménů 19. století, o kterém se v učebnicích také raději příliš hlasitě nemluví. Konspirátoři a nezávislí badatelé totiž s obrovským zděšením poukazují na takzvané vlaky sirotků a na obrovské masové přesuny statisíců dětí a lidí bez minulosti, které se po celém světě, zejména pak v Americe, ale i v poválečné a zničené Evropě údajně využívaly k umělému znovu osídlení prázdných, bahnem zanesených měst. Podle této mrazivé teorie totiž ti lidé, kteří tu původní, vyspělou civilizaci pamatovali, při katastrofě buď zahynuli, nebo byli následně cíleně zlikvidováni novými vládci a ta obrovská, nádherná, i když částečně zasypaná města byla následně znovu zalidněna obrovskými masami vykořeněných lidí, přistěhovalců, dělníků a sirotků, kteří neměli absolutně žádnou vazbu na minulost, neznali skutečný účel těch obrovských budov s kopulemi a prostě jen se skloněnou hlavou přijali tu novou, vymyšlenou realitu, kterou jim do hlav vtloukly nově zřízené povinné státní školy a noviny ovládané úzkou hrstkou elit. Představte si, že vás jako dítě bez rodiny přivezou do obrovského poloprázdného města plného grandiózních antických paláců a řeknou vám, že to všechno postavili vaši pradědové pomocí primitivních sekáčů a koňských povozů, i když to nedává absolutně žádný smysl a že ta zasypaná obrovská okna u země jsou prostě jen větrání do sklepů a vy, protože nemáte jak si tyto informace ověřit, tomu prostě uvěříte a tuto absolutní lež pak jako svatou pravdu předáte i svým vlastním dětem a vnukům. Je to v podstatě ten nejgeniálnější a nejkrutější psychologický experiment v dějinách lidstva. Obrovská masová hypnóza, díky které se dnes všichni každý den procházíme po ruinách něčeho absolutně velkolepého. Ale naše mysl, svázaná dogmaty a oficiálním školstvím, to jednoduše odmítá vidět, přestože ty fyzické důkazy a nesrovnalosti na nás doslova křičí z každé druhé historické fasády v centru Prahy, Vídně nebo Londýna. Když dnes půjdete na pražské Staré Město, schválně se na chvíli zastavte, odtrhněte zrak od výloh s turistickými suvenýry a podívejte se směrem dolů k samotným základům těch úchvatných měšťanských domů a garantuji vám, že jakmile jednou uvidíte ty obrovské masivní kamenné oblouky, které nesmyslně mizí hluboko pod asfaltem, ta luxusní velká okna, která jsou do poloviny nebo ze 3/4 utopená pod úrovní dnešní ulice a vedou jen do temné, zatuchlé hlíny. Už nikdy se na naše hlavní město a na oficiální historii nebudete moci dívat stejnýma očima. Začnete si klást ty velmi nebezpečné, zakázané otázky a pocítíte ten zvláštní, svíravý pocit, že pravda o našem původu, o našich skutečných předcích a o jejich fantastických možnostech nám byla sprostě a chladnokrevně ukradena a následně hluboko pohřbena pod tunami bláta, aby nás udrželi v poslušnosti, otrocké práci a naprosté nevědomosti. Přátelé, děkuji vám z celého srdce, že jste se mnou i dnes v noci měli tu obrovskou odvahu zpochybnit to nejposvátnější, co nám vštěpovali od dětství, a podívat se do tváře těm nejděsivějším alternativním teoriím, které nám možná odkrývají tu skutečnou, i když nesmírně krutou a utajovanou podobu světa. A než náš dnešní oheň na dobro vyhasne a vy půjdete spát s hlavou plnou nezodpovězených otázek, chci a potřebuji od vás slyšet váš naprosto upřímný, ničím necenzurovaný názor do naší dnešní velké noční diskuze. Když se tak díváte na ty fotky napůl zasypaných budov, zazděných oken v přízemí a nesmyslně utopených portálů všude kolem nás,
Věříte stále té oficiální, nudné a úhledné školní verzi, že to lidé prostě jen tak, dobrovolně a s obrovskou dřinou sami zasypali kvůli obyčejným povodním z řeky, nebo ve vás hlodá ten červíček pochybnosti a přikláníte se k děsivé možnosti, že před námi vlády a elity tají obrovskou globální katastrofu, gigantický bahenní potop a úplný restart lidské civilizace? Běžte se podívat do nějakého toho pražského historického sklepa, sáhněte si na ty staré zdi, zapojte svůj vlastní selský rozum a napište mi své nejhlubší teorie, postřehy a objevy dolů do komentářů, protože věřte mi, že právě u tohoto tématu si každý jeden z nich přečtu s naprosto maximálním a zatajeným dechem. Nezapomeňte dát like pro podporu našeho společného pátrání po skutečné, necenzurované pravdě o naší minulosti. Přihlaste se k odběru, abychom i příště mohli znovu odkrýt to, co mělo zůstat navždy skryto v temnotě, a já, váš Marek, vám přeji pokud možno velmi klidnou a ničím nerušenou noc s vědomím, že ta největší a nejhrozivější tajemství lidstva mnohdy neleží nikde daleko ve vesmíru, ale přímo pod podrážkami našich vlastních bot.